vložení ty peníze, těch 70 tisíc na ten projekt, když vlastně ty lidi jako o to nemají dlouhodobě zájem. Protože tenkrát se dělala ta studia, ty lidi o to měli zájem, ale že by se změnilo. Ale když máš nějakou dotaci a nemáš projekt, většinou spousta obcí má projekty v šoupíku takzvaně, musíš mít připravený, když vypíšou nějakou dotaci. Protože když se vypíše dotace a ty teprve si necháš dělat projektovou dokumentaci, tak to v tom terminu vůbec nemůžeš stejnout. No, takže i obcí, kteří mají ty projekty v šoupíku a pokud se vypisují nějaké dotace, tak potom jenom tahají projekty. No a ještě v souvislosti s tímhletím, my třeba, já si myslím, že my bychom byli rádi tam u nás, jako u toho našeho baráku, jak je ten trojúhelník, aby se s tím něco udělalo, protože jako dlouhodobě jsme se o to starali my, obec tam teda seká, ale já nevím, před 10 lety tam byly vykácený stromy, jde teda o lesní pozemek a buď teda, já si myslím, že i obec jako to měla dosadit, prostě nějakou náhradní výsadbou právě proto, že je to lesní pozemek. A nebo prostě nějak to zrekultivovat, protože je vlastně vede tam páteřní cyklostezka Karlovarského kraje. Myslím, že ten není lesní pozemek, že už jsme tenkrát o tom mluvili, že jsme tam chtěli nasázet nějaký ty méně udržovový keře, ale pak jsme to odmítli kvůli tomu vodovodu, nevěděli jsme, jestli si vedělá ten vodovod. Takže teď tam nechají vytrhat ty... Podobnosti se přesto vůbec jako nikdy nebude vést. No, neříkal to, říkal už Milak, jo. To povede podél silnice. Ale prostě vypadá to tam příšerně, já vám to i vyfotím vám to na Monipolis, aby to tam prostě figurovalo. U těch našich popelnic ta vlastně ta cesta je úplně celá rozbitá, vypadá to tam ošklivě. Zkrátka o ten pozemek jako... si myslím, nebylo dostatečně postaráno za celou tu dobu a jako určitě keře by tam byly fajn, kdyby se tam vysadili, no. Aby to trošičku vypadalo. Takže v bodu 7 projednání úpravy návštěvy postovy Odravy a Potočiště, paní Hansnerová, máte nějaké usnesení nebo? Ano, zastupitelé akce Odrava odhlasovali návrh i Kantnerové a to v tomto znění. Budou odebrány vzorky vody z obou rybníků a bude se zjišťovat příčina znečištění rybníků v obci Potočiště a Dobroše. Dále bude plánovaná výsadba dle informací starostky v obci Obilné a Potočiště po dohodě a po schůzkách s občany. A změna tedy návsi v Mostově se odkládá pro chystanou výstavbu mostu a bude provedena hned poté, co bude most dostaven. Máte někdo k tomu návrhu toho usnesení? Mně to přijde totiž strašný, protože my jsme se tady na čem dohodli, že teda nebudeme provozovat nějaký multifunkční hřiště v Potočišti. Já mám jeden návrh. Ale jo, víte, já jsem neřekla, aby se dělalo multifunkční, já jsem o tom nic neřekla, já jsem řekla, aby se uskutečnila schůzka s občany a aby se s nimi tedy prodiskutovalo, co by tam teda občané chtěli v Potočišti. Já si myslím, že velké obci by si měli prostě občané rozhodovat sami, aby byste měli víceméně reagovat na jejich požadavek. Mně bylo řečeno takhle, pokud mění názor, no, já si nemám problém. Pokud přijde, já nevím, někdo z občanů, že tam chce panelák, tak my budeme reagovat a my vyhovíme občanů dělat. No, když tam budeš někdo stavit panelák, tak tam není asi územní plán na to. Můžu. Pojďme to odložit a zkuste mi sformulovat míň jednoduše a opravdu nějakou přípravou, nějaký ideový návrh, to je určitě, vy jako uvažujete správně, ale ta realizace takhle nejde. Já jsem pro, že zastupitelstvo obce bere na vědomí vaši zprávu paní inženýrky Kantnerové o návrzích na úpravě Odravy a Potočišti. Dobře, ale já tedy trvám na tom, aby tam byla ještě ta věta o odběru vzorků z obou rybníků a aby bylo řešeno, jak tedy prostě ty rybníky dát trošku dohromady, je to ostuda. Dobře, v tom Potočišti konkrétně, kde to mám před nosem, vy tvrdíte, že smrdí. Ano. Tak jeďte do Pávy dolů, který je nový, je nově udělaný, pojďte se na něj a pojďte se u nás. Ano, ale ta voda... Ale ten náš, mě nezajímá ten dole, mě zajímá ten náš. A není náš, ale ten není náš, ten někdo spravuje. No, ne, má ho nájmu. No tak ho spravuje. Ale je pořád náš majetek, nespravuje, má ho nájmu.
No, já se nechci ztrácet čas. Kdybychom se jako hospodáři starat o svou majetek. No, ale to nejsou rybníky, jo. Jo, to že ne, tak to je vodní nádrž. To je vodní nádrž. Dobře, tak je to vodní nádrž. Dobře, to už tak dobře, vodní nádrž. Takže uděláme odběry vzorku vody ve vodní nádrži v Potečišti a na Dobroši. Děkuji, tohle by to přidat. Kdyby tam umírali ryby, tak bych to pochopil, no, něco tam nejsou ryby, a hlavně, když tam nejsou ryby, tak proč to říkal? Tam jsou ryby, tam jsou ryby, tam jsou ryby, a ty je jedí, loví, tam není problém, ani to nesmrdí, ten Potočišti není tak špatný, je zaplená voda, není to to, ale to není žádný normální rybník, já to nechápu. To bývala vždycky ta voda taková. No, přesně tak, říkal, je to střeba na špatný cíl. Přitom záleží na tom, jestli prší, neprší, jestli co ano, to prší. Ten čůrek, že tam budou nějaký rezervy a spolí, jo, prostě nějaká spolí chemie. Spolí v žádném případě, ty jsou daleko. Ale, no tak to je zajímavé, tak to, co opravdu přijde prokazatelně, když se udělají zorky, tak nesouhlasíte. Ale mezi tím jsou ještě hradba domů, jak by přes domy protékala voda spolí. Podzaře ne, spolní voda. No dobře, tak. Proto říkám, ať se udělá ten odběr vzorku. Teče to tam, tam to spojí. Tři staví drenáže po Němcích. Ono stačí, když zaprší cestu. A jedna z nich je přímo, ostatně to je naše šrámu a toho, prostě souseda. To teče normálně, když je vdeš, tak to tam teče normálně do toho rybníka. Pojďme od toho, není to připravený bod, paní inženýrko, nezlobte se, není to hostilosilný. Udělali odběr, to je celá příprava, to jí zabere asi 15 minut. Já nepovažuji odběr toho vzorku v současné situaci za to, ale nebudu bojovat proti. Výborně, jsem ráda, že jsem pro. Já jsem neřekl, že jsem pro. Takže návrh usnesení, já bych to dala jenom, že bereme na vědomí projednání úpravy návsi v Mostově. Ať budou připraveny návrhy, tak o nich můžeme potom hlasovat. Jo? S tím, že teda oslovíme hygienickou stanici odebrat vzorky klasický nádrž. Můžu ještě poprosit? Ano. Budete brát v úvahu i ten můj návrh, jestli teda uděláte něco s tím kouskem u nás. Tam je to taky takový, to tak působí jako náves. A já bych určil, abyste zkusili tam podat nějaký návrh, nebo aspoň ideu, jo? Pak se to může nechat nějak rozpracovat odborníkem, ale jo, bez iniciace není to, jo? Jo, takže prostě, ale my nebudeme vymýšlet tady teď řešení. Na to nemáme odborně ani vlastně informace. Takže nejen na ves Mostově, Odravě, Potočiště, ale i na Hlinové, jo? Tam nechám zařadit obilnou. Tak. Kdo je pro, že se to bere na vědomí? Děkuju. Stav bankovních účtů k datu 1. Ještě Mostov. Jo, ale je Mostov. Ono krásu přeskakuje. Takže. Takže ale je Mostov. Za 200 000 jsme vysázeli stromky. První rok se o ně starala nějaká zahradnická firma, nebo aspoň jsem tak usoudila, protože tam byly takový ty pěchtíře, přes který se tedy stromky zalévaly. První rok prospěly dobře, bohužel letos v druhém roce již tři stromky odešly. Já jsem o tom obec informovala už před několika měsíci, že tam ty stromky opravdu trpí, jak bylo to velký sucho a že by bylo dobře ty stromky zalít, když už to stálo tolik peněz. Bohužel se tak nestalo, takže mezi tím tady tři stromy vy tam spíte v té aleji, že víte, že se nezalévala. No, kdyby se bylo zalilo, tak by ty stromky... Zalévalo se. No tak bohužel tak málo. Prostě tři stromky jsou mrtvý v současné době a pět jich je tak napůl. Je otázka, co s ním udělá pozdě, zima. Proto bych chtěla poprosit, proto jsem o tenhle bod tady požádala, abych chtěla poprosit, aby obec té aleji věnovala větší pozornost, protože, říkám, stálo to spoustu peněz a tři stromky už jsou mrtvý, je to škoda. Když už se s tím prostě rok tady někdo zaobíral, tak bohužel tyhle stromky v těch suchých letech je prostě zapotřebí zalévat 3 až 5 let po výsadbě, než opravdu pořádně to prokoření. 2 roky to je všechno. No, jenom pro informaci. Ano, proto ty tři jsou mrtvý. On má pravdu dětka, že se tam zalévá. Bohužel moc málo. Nevím. Ale zalévání uschlí, že to nemůžou být podkousaný. Uschlí i jinde, to chci říct. Ale můžou být kořeny, že jo, sežraný, nemusí to být zálivko. To jako...
No, bylo tam sucho kolem těch stromů, když jsem šla okolo. Nechodím tam každý den. Dobře, takže bereme na vědomí sdělení paní Kantnerové. Kdo je pro teda? Děkuju, 7. Představ bankovních účtů 1.8. Takže 1.8. v komerční bance máme 8 401 926 36 haléřů. A v České národní bance máme 673 168 korun a 15 haléřů. Můžu se zeptat? Ano. Český národní, to je ta čovka? Ano. Tak chcete ještě udělovat? Už takhle platíte dva účty. Pohyby na účtech a i to, že vám vede banka účet. Já jsem to nepochopila. Vy máte účet na čovku v České národní bance a v komerčnici máte ostatní. Takhle. Co chcete ještě oddělovat? Na, na tu Českou národní banku se to dostalo po našich připomínkách na to z nájaře. To víme, že to není pravda. Dáváte nějaký dezinformace. Ale to nejsou dezinformace. Vystupujte do ničeho, co neznáte. Já jsem se zeptala, proč chcete dělat ještě zvláštní účet, když ho máte u České národní banky. Protože, dobře, tak já vám to vysvětlím. Účet u České národní banky. Když si nechám udělat výpis z České národní banky na čovku, mám tam příjmy, mám tam výdaje a to mi musí stačit. Pozor, to vám dá obraty, ne příjmy a výdaje, ale dobře. No to je to samý. Jak to myslíte? Příjem. Došlé platby a vyšlé platby. Ano, je to pravda. Ale problém je v tom, že na ten účet v ČNB, jak řekla už na začátku schůze paní starostka, neustále přicházejí nové platby. Jo? Takže stát tam posílá dotace, stát tam posílá vlastně finance pro fungování obcí na ten účet u České národní banky. A do toho tam prostě jako by mělo být 600 tisíc, ale my mluvíme o 600 tisících, ale nikdo z nás neví, proto tady byl ten volčovský. Nikdo z nás neví, jaký ten stav ve skutečnosti je, paní starostka mluví o 600 tisících. Nicméně za poslední roky se tady prováděla udržba, servis, jsou tady haváry, kupovali se čerpadla a tak dále. Takže z těch 600 tisíc bylo ještě odečteno, nebo měly by být podle vyhlášky z roku 2014, by měly být odečteny tyhle náklady. Ale my prostě nevíme, kolik je v České národní bance momentálně peněz na čovku, protože paní starostka mluví o 600 tisících. Ne, jestli můžu. My to tady řešíme už možná rok a půl pořád dokola, do zblbnutí. A vy jste, paní Kolářová, teďko přišla, chápu váš dotaz, protože jste nezasvěcená, ano. Ale opravdu, tady jako opravdu není důvod k úsměvu. My jsme ty peníze na čovku našli na běžném účtě, na účtu České národní banky to nebylo. Dobře, teď se to nějakým způsobem vyřešilo. No dobře, a teď máme na tom účtu, teď máme na účtu České národní banky přes 600 tisíc, jak jste říkali, 600 tisíc, to je jedno. A přitom se kupovaly čerpadla za 200 tisíc, takže se kupovaly, jasně. 31.7. Ano, no teď by tam mělo být minimálně o 200 tisíc míň. Ale zase se... 2023 o 200 tisíc víc. Jasně, ale víc jsem to... Dneska se z toho platili ty čerpadla, dneska je montovali, jo? Ano, ale platili se z běžného účtu, víc jsem to kontroloval. Jako zálohová faktura. No ano. Jo, ale to je právě to přelejvání peněz. Když hledáte prachy, tak na běžném účtu, když to našetříte, tak je vždycky najdete. To je právě ono, že je to nepřehledný. Když přijde kontrola, já jsem mimochodem člen kontrolního výboru, já jdu kontrolovat, tak musím vědět, kde ty peníze mám hledat. A oni můžou být tuhle, onde. Jo, a to je prostě chaos. A díky tomu chaosu... Takže teď se to nějakým způsobem vyřešilo. Udělal se teda, že to je na účtu České národní banky, myslel jsem si, že už se na to nikdo nezeptá, jo, ale padl tady dneska návrh, že to bude solo účet. Já bych byl teda pro, protože je to přehledný, vypočítává se stočný, jednoduchý, prostě přehledný. Stejně to ta obec potřebuje. My musíme teda vždycky dotázat pana účetního, jaký máme náklady a podle toho se účtuje stočný. Tam ještě já bych paní Kolářový chtěla vysvětlit, že jsem do toho byla zasvěcená, že do toho takhle vstupuju, že to byly prostě imaginární peníze v tom účtu a nebyly definované.
Takže to byl balík peněz a nikdo nám nedokázal říct, kde je těch 600 tisíc. Ty tam nebyl název té položky, že to je rezervační. Já musím říct, že tohle to nechte mě domluvit, nechte mě domluvit. Paní starostka pořád věděla, že tam ty peníze jsou, ale tam bylo 5 milionů, my jsme se ptali, kde jsou. Ukaž nám položku, že to je rezerva na to. A neukázala prostě. Jo, takže nebyly prostě dohledatelné, takhle to bylo. Bere na vědomí stav účtu 31.7. Kdo je pro? 7 pro, děkuji. Bod číslo 10. Dešťová kanalizace v Odravě. Informaci v kanalizaci v Odravě. Dvakrát tady byl pan inženýr Ondko, který je architekt přes vodoprávku. A dělají studii tak, aby dešťová voda odtékala a mohla se udělat tady pokračování kanalizace. Někde je částečná, u pana Fialy z odkovárny směrem do řeky je to funkční. Tady u pana Paucha u zahrady, tam je to ucpaný, tam by se musel dělat nový propustek směrem k řece. A zbytek vyústění by byl na Učovky. Čistý opadní vod, kam by stékala ostatní voda. Až bude hotová ta studie, tak vám ji samozřejmě pošlu a budu vás o tom informovat. Takže návrh, jestli k tomu někdo teda něco máte ještě. Takže návrh usnesení zastupitelstvo obce Odrava bere na vědomí informaci o vytváření studie na dešťovou kanalizaci v Odravě. A nemluví se tam, nejste nějaký provinciální tlačený k zasakování? Zasakování nám tady asi nedovolí. Tady je asi trošku specifická záležitost. Jo, to jsem si myslel. Takže... Všude i za Dobroše, obrovná. Dobroše vůbec ne, tam jsou ochranní pásma, nejen ochranní škola. No, takže zastupitelstvo obce bere na vědomí tu studii. Kdo je pro? 7 pro. Pak tady byl návrh paní Kantnerový záměr prodeje cesty 302 v KU Mostov. Tam nevím co, protože ten záměr byl vyvěšený tak, jak jsme se dohodli na zastupitelstvu, takže tam... Tam já jsem vám k tomu psala své připomínky, nicméně zopakuju. Jedná se tam o to, že na minulém zastupitelstvu tady občané z Mostova projevili nesouhlas s tím, aby se cesta prodala a aby se cesta promájela. Já s tím taky souhlasil s tím i pan Setkovský. Důvodem je, že sice je dobře vymyšlená podmínka věcného břemene, nicméně věcné břemeno, kdo bude kontrolovat, když to někdo prodá, nevím, jestli katastr tohle sleduje, je tam věcní břemeno, to se nesmí prodat bez souhlasu někoho, to nevím, jestli je povinností katastru, ale domnívám se, že spíš asi ne. Kdo to bude sledovat na obci, taky nevím. Navíc tedy je otázka, kdo je vůbec majitelem. My uzavíráme smlouvu s firmou Šato, což, když se podíváte na webové stránky, je v podstatě taková, já bych to nazvala lepší realitní kancelář. Oni nabízí prodej historické objekty, zámky, hrady, penziony, staré chaty a tak podobně. Jo? Takže Šato určitě do budoucna nebude uživatelem té cesty, se domnívám. Samozřejmě nevím to na 100%, ale mně se prostě nelíbí, aby se dělala kupní smlouva s někým, kdo nám je nečitelný, protože majitel objektu, budoucí majitel objektu, pokoušeli jsme se i s pomocí různých odborníků v obchodním rejstříku zjistit, kdo vlastně ten zámek bude provozovat, ten je nám nejasný. Takže já prostě můj názor, a podporovali ho tady minulé občané z Mostova, že se jim to taky nelíbí, je to v podstatě jediná páka, jak ovlivňovat chod zámku. Pokud by dělali něco, co se občanům Mostova líbit nebude, od ohňostrubu až já nevím prostě kam, je to jediná páka, kterou obec má, a to je ta cesta. My tam nemáme možnost ovlivňovat chod toho zámku, může se tam prostě dít cokoliv. Mají tu cestu k dispozici v případě pronájmu, jako to není nic proti ničemu, jenom je to prostě jiná právní forma. Budou mít cestu k dispozici, ať ji užívají, tak jak prostě prezentovali, ať tam jezdí právě, ať tam jezdí zásobování, ale prostě neprodávat. A navíc
si vzpomínám, jak tady paní Pastyřichová vykřikovala, že cesty se neprodávají, například proto za chvíli zvedla ruku. Já se taky domnívám, že prostě tady obec se tak totálně zbavila za posledních několik let majetku. Nemáme kultura. Na Dobroši jsme přišli o spoustu cest. Přišli jsme v Les, tak já nevím prostě, proč takovou důležitou komunikaci, která je v zámku, proč se jí vzdáváme, my potřebujeme nutně rozpočtu těch 60 tisíc nebo kolik tam bylo na rohu. Já si myslím, že bychom si ji měli nechat, klidně, ať si ty pronajmu za 500 nebo za 1000, to není otázka ekonomiky. To je otázka prostě regulace situace. A já tedy jsem o tom nechtěla mluvit dál, ale hlavně v zápisu z minulého zastupitelstva o tom, že tady občané prostě projevili nesouhlas, není jediná zmínka, takže to ještě k těm námekám se pak dostaneme, takže to bych teďka zkoušel. Můžu? Ještě než se David zeptá, mě by zajímalo vlastně spojit ty dva body do jednoho. Ano. Kupní smlouva. Já se bych se chtěl zeptat, kdo ji vyhotovoval. To si vyhotovovali, předpokládám oni. Že jo? S tím, že my jsme jim dali podmínky, co tam musí být. No dobře, já jenom jsem chtěl říct, že ta smlouva není právně čistá. Já jsem ji prostě rozkoumal. Proto jste ji dostali. Ano. Takže čekal jsem, že si ji psali oni. Ta smlouva představuje pro obec právní riziko. To vám prostě tady říkám. Doporučuji prostě nepodepisovat. Je mi teda, jako opravdu jsem překvapený, že jsme si neudělali vlastní smlouvu. To je velmi zvláštní. Nechápu proč, ale takhle. Tuhletu, jestli by se ty dva body nespojily do jednoho a opravdu, jestli by jsme to nezrevokovali, to rozhodnutí a ten záměr prodeje cesty nezrušil. To by byl teda můj návrh, jestli David nechce říct něco. Já jsem chtěl jenom k tomu říct, že to, když už teda já bych ty body taky spojil, a jedná se mi o jednu věc. Jde o to, že oni nám, ta společnost Chateau Mostov, nám opět ukázala, jak to tady myslí, jaký má tady záměr. Protože minule to ukázala tím, jak chtěla pronajmout zadarmo, chtěla pronajmout náves, na který chtěli parkovat. A druhá věc, která tady je, jestli jste četli podmínky předkupního práva. No, právě. Jde o to, že předkupním právu je napsáno, kupující se zavazuje v případě prodeje nemovitosti nabídnout nemovitosti koupy prodávajícímu, to jsme my. Za stejnou kupní cenu a stejnými podmínkami, a teď přijde to hlavní, jaké dohodne s třetí koupě chtivou osobou, víte, co to znamená? To znamená to, že když přijde člověk, který ho pravděpodobně oni nastrčí, tak vyšponuje tu částku a pak se řekne obci, za tuhle tu částku to ta třetí osoba chce, kupte to, nebo si to koupí někdo jiný. Takže opět nám ukázali tu neskutečnou aroganci jejich vystupování a proto já měním svůj názor a jsem proti prodeji té cesty. Protože tohle to už je, jestli si tady myslíš, že jsme tady nějaká banda buranů, tak my jsme přece navrhovali to, že to tam bude tak, že za tu cenu, kterou to dneska koupí. No, tak, ano, tak to bude. To byl tvůj návrh, to si pamatuju. Ale tohle to je něco jiného. A jenom abych vysvětlil, proč ty body jsou každý zvlášť, jako tohle to vidíš, je to zbytečný. Sám jsem už, když Bětka si tohle dávala dohromady, tak jsem ten záměr prodeje tady. Tak jsem říkal, že to tam vůbec nebudem dávat, že to je škrtne. Ale bohužel to tam být musí. Protože po intervencích na ministerstvu vnitra, kde jaký, vlastně, když se tam někdo ze zastupitelů dá návrh, že tam má být, projednáme na zastupitelstvu, tak to tam být musí. I když jsme to už projednávali předtím, tak prostě není jiná šance, než to tam dá. Takže myslím si, že to usnesení by mělo být asi tohle znění. Obec Podrava reviduje své rozhodnutí z nějakého toho data a to rozhodnutí bude revokováno. Moment, to ale nemůže dotknout jako práv té druhé strany, jak říká předkupní právě, předkupní smlouvy, musíš respektovat předkupní smlouvy. My máme předkupní smlouvu s těma. Ne. Nemáme, jo? Ne. My neschválíme předkupní smlouvu a o tom bude. Tady je jenom to, že záměr prodeje cesty v 302. straně území Mostově obec Odrava byl vyvěšen na úřední desce dne 26.4.2023. Záměr prodeje na úřední desce byl vyvěšen na základě usnesení číslo 18/2002/2003. Kdy zastupitelstvo schválilo prodej pozemku za podmínky, že obec Odrava bude mít v případě prodeje tohoto pozemku předkupní právo. To je ten záměr prodeje. Jo? Ta kupní smlouva je až následně ten 12. bod další. Takže jestli...
Někdo má něco. Dobře, to znamená, že my bychom teď hlasovali o to zrušení, zpět vzetí toho rozhodnutí o to záměru, jo? Ale nemůže to být napadnutelný tou stranou, která tím má nějaký náklady a může to. Na smlouvu, ano, mohla by, ale zastupitelstvo má právo pak nedohodnout tu smlouvu, jo. Prostě tam prostě ty podmínky opravdu jak byly řečeny, jo. Tak to udělíme teda kličkou, normálně opravdu jenom neschválíme smlouvu a hotovo. Ano, to jsem myslel. No. Taky to. Takže k bodu 11, návrh usnesení. Tam to bychom chtěli prověřit, že to nebude mít nějaký retroaktivní ty účinky, no. To je jenom záměr. Nicméně ten záměr by se měl asi stejně zrušit, ne? Nemusíš. Fakt ne? Ne. Ne. Když to bylo nevěřené. Ano. To je jenom záměr. Záměru není cena, pak jo. Takže když se nedojde na ceně, tak vlastně nedojde k dohodě. Nedojde k uzavření kupní smlouvy. Oni určitě dobře chápu, tak teda vy berete zpět návrh té strany, že koupí tu cestu, vy ji neprodáte. Ne. My nesouhlasíme teď toho kupní smlouvu. Ale dobře, teď jednáme o záměru, až následně bude pod číslo 12 kupní smlouva. Dobře, a nejde prostě to zrušit a prostě tu cestu neprodat? Ano, ne. Ale jak to bude, budeme prodávat? V tom bodě číslo 12. Ta cesta se nebude prodávat. A nebo bude, za 100 milionů. Bude se prodávat za 100 milionů. Dobře, protože tam je pak nebezpečí, můžou tam navíc nějaký nebezpečný odpad do lesa. Můžou tam prostě, jak to bylo ve výrůzky. Ale to by si odvozili na svém vlastní voze nebo to. Ne, to může dobře, ale dneska nevíš. Ale to tam rozhodně tak, no když ale bude vaše cesta, když bude cesta obce, tak tu cestu prostě zavřete. Ale oni si to na rozhodnutí strany vidíte, to je jedno. Nemůžete zavírat veřejnou, jako veřejnou komunikaci, to nemůžete. Když, ne, jako když oni nedodrží smlouvu, když to bylo nájmu, ale je to bylo nájmu. Když to bylo pro nájmu. Ano, jako opravdu já si myslím, že úplně zrušit, neprodávat, to najmo. To určitě, ale je to veřejná komunikace, to znamená, takže že měla větší. Takže ať se vrátíme k tomu, ať to potom. Číslo 11, paní Kantnerová, jestli máte nějaké usnesení, nebo já teda navrhuji usnesení, že zastupitelstvo obce Odrava bere na vědomí, tak jak byl záměr prodeje cesty vyvěšen. Jo, následně předtím. Ne, já bych byla pro, jak říkal Honza Cetkovský, aby bylo to i souhlasilo s tím, co říkala paní Jamrišková, aby se revokovalo to usnesení o prodeji cesty, to znamená, že se ruší původní usnesení o prodeji cesty a nahrazuje se tím, že cesta bude za dohodnutých podmínek výhodných pro obec pronajata, nikoli prodána. Ale i tak musíte dát ten záměr. Zase znovu. Tak dodáme. Takže to je jedno, jestli ten záměr bude na prodej nebo na nájem. Že takové, já jsem nevěděla, jsem předpokládala, že když je prodej, tak je prodej, a když je nájem, tak je nájem. Takže to není to tež. My to můžeme jenom pronajmout, že jo, nemusíme jí prodávat. Já bych vyšel na tu 11, 12 bych v podstatě odmítl. Takže jestli jste pro, že obec Odrava, zastupitelstvo obce Odrava bere na vědomí bod číslo 11 s vyvěšením z toho záměru. Může se to tak udělat. Informace. Mm. Jo, může. Jo. Takže kdo je pro? 7, děkuji. Takže bod číslo 12, kupní smlouva o prodeji cesty v 302 katastrálním Mostová, takže tam rovnou, tam asi nemusíme se tady o tom zase dohadovat, kdo je pro podpis, kdo je proti podpisu a kdo se zdržel. Proti. 7 proti, jo? Bod číslo 13. Obecně závazná vyhláška číslo 1/2023, kterou se stanoví pravidla pro pohyb psů na veřejném prostranství v intravilánu obce. Jestli k tomu někdo něco máte? My jsme se tady chtěli zeptat za objevnou, protože my u nás nevidíme důvod, proč by ta vyhláška měla být u nás třeba, jestli by se objevná z toho dala vypustit. Takhle, jaký je vůbec důvod pro
pro tu vyhlášku? No, protože jestli je to to potočiště, jak tam máte ty problémy? Ne, jenom potočiště, ale i na Hlinový, tam neustále utíká ten Husky, tomu Brejovi, je to 14 dní, tak jsme to celý týden jsme řešili, jenom prostě honili jsme psa s policajtama, s odchytovou službou. A paní Novotná vám asi i může potvrdit, že ten pes je 4x do týdne venku. Dobře, ale jako ten problém je jako v tom, aby byla páka na toho majitele, chápu to správně. My teda obecně závaznou vyhlášku tady máme. Takhle, chce to policie pro to, aby to mohla řešit? Ne, musíme jít tím, že teďka dochází k úpravám těch veřejných vyhlášek, takže se musí předělávat i podle nových zákonů. Jo? A zeptám se, je tam specifikováno v intravilánu obce. Já když jsem se díval na poslední znění, tak tam byly zahrnutý v podstatě všechny pozemky obce. Třeba cesta, co je na potočiště, tak už není intravilán. Ale to už jsme vypustili, ne? Já jsem to posílala. Já tady co vidím tu poslední, tak tam není přímo. No. Ale ty se vypustili. Opravdu je to jenom v intravilánu obce. A myslím si, že to ani není na škodu, aby ty lidi psi měli prostě nějak pod ohledem. Nebo... My u nás tím problém nemáme. No. U nás taky ne. Nebo... Já trošku, jo, já tam nás uvidím. Ale zase tam jsou ty psi hodný, že prostě člověk ví, komu patří, tak že mu řekneš pojďme a to má poslední. Jako lepší je opravdu se domluvit jako sousedi, to je jako to sekání té trávy v tu neděli na Dobruši. Je tohleto opravdu nutné to zavádět všude, nešlo by to teda jako opravdu trochu účelově v místních částech. Kdyby to šlo, bylo by to lepší. Protože tam se dá velmi jednoduše přidat prostě další nějaká problémová oblast. Že se prostě jenom přidá, kdyby náhodou. Ale myslím si, že na ty lidi jsou i jiný páky. Nejlepší je opravdu se domluvit. Neděli mi volají policajti, ne, či je tenhle pes, máte obecně závaznou vyhlášku, takže já policie navádím, kde na obecních stránkách je obecně závazná vyhláška. Jasně, já to chápu. Aby podle toho mohli pokutovat, jo. Takže potočiště Hlinovou. No, Hlinová je Mostu. Já jsem ještě jenom chtěla podotknout, že teda jsem to četla tady tu vyhlášku a že vlastně vyhláška pouze může odlet udělat tak, že pokud jde ten pes s majitelem a ten majitel má být na vodítku, tohle to řeší vyhláška. Ostatní, pokud pobíhají nebo utíkají psy, tak to už je zákon. To už je v zákoně, kdy teda to může řešit teda ta policie. No, takže ta vyhláška s tímhle tím vůbec nemá co společného, protože ta vyhláška je jenom vyloženě, když já půjdu ze psem, tak jsem povinna v tom intravilánu obce ho mít uvázanýho na vodítku. Ale pokud pes uteče nebo je bez majitele, majitel není v dohledu, tak to už se řeší zákonem a jedná se o zaběhnutého, toulavého psa, teda zvíře, není tam jako přímo pes, můžou to být kočky, můžou to být kozy, u nás běhají i koně, takže jako může to být jakékoliv zvíře, které už je teda toulavé, zaběhnuté, a nebo se to řeší tím, že majitel zanedbal povinnost a neměl proti úniku zabezpečený pozemek. Jo? Takže ta vyhláška tohle to neřeší, to už zaběhnutí nebo utečení psů. Jo, ta řeší jenom to, že vy, když tady tu vyhlášku máte, tak byste měli pokutovat lidi, ale teda nevím kdo, protože to dělá městská přestupková komise. Ale kdo to řekne, že jo, to tam musí někdo stát a vyložit jednoho člověka nečemu. Ale to jo, ale paní Jamešková to myslí, takže de facto ta policie už by měla konat ano, podle zákona v městské nějaké 540, nebo tak nějak to je. Jo, tam už ten zákon na to přímo je, že vyhláška prostě obce tohle to neobsahuje a ani to tam nemůžou mít. Že tady jedno vyloženě, že může, musí být pes na vodítku, když jde s majitelem nebo s kýmkoliv. Já bych taky měla, ono totiž podle tu věc vlastně řeší ještě dva jiné zákony, vlastně tři. Za prvý zákon o myslivosti, což je, dejme tomu, mimo obec, ale ona ta hranice začíná už hned kousek od hranice obce. To je jedna věc. Potom silniční zákon, to znamená vlastně na silnici, ten je taky, ten pohyb je taky vyřešený. A chování majitele psa vlastně řeší občanský zákoník.
Pokud prostě pes jinýho majitele napadne druhýho majitele a je přivolána policie, což právě asi trošičku jako novým představit, že tady uvidí někdo pobíhat psa, zavolá policie a než se někdo dojede, tak ten pes bude pryč, že s největší pravděpodobností. A navíc mě tady ještě zaráží jedna věc, že se stanoví pravidla pro pohyb psů na veřejném prostranství a my se odvoláváme na zákon na ochranu zvířat proti týrání. Já se domnívám, že prostě v té vyhlášce tenhle zákon v podstatě, já bych byla pro, netýrejme psy, prostě, ale pro mě týrání psa, když nemá přístup potravě, když nemá přístup k vodě, když nemá dostatek volného pohybu, když je prostě byt, surově a tak dál, těch případů v televizi bohužel je poslední dobou čím dál tím víc. Ale v té směrnici je to napsáno, já tady přečtu zastupitelstvo obce Otrava se usneslo na ochranu zvířat proti týrání ve zdejší pozdější předpisů a teď řešíme týrání tím, že nesmí pobíhat psi v intraviláru a že my se nesmí... nemluvíme o týrání psů. Tady je to napsané v té naší vyhlášce. Ale tady je myšlení o tom, že se týrají jiní zvířata. Jako, že trhají kočky, napadají se mučí, běhají po... Se mučí, řeší zákon o mezivosti. No, jo, no. A co se týká pohybu, jako Jaruška to naznačila poměrně dobře, bych řekla, že prostě nám se skutečně po silnicích pohybuje těch zvířat víc, holuby, slepice, koně, takže pojďme dělat teda v tom případě komplexní vyhlášku. Kočky. Ano, kočky taky, ano, to máte pravdu. Prostě se pohybují ty zvířata prostě mimo jakoby, bych řekla, prostě nemovitost toho majitele. A prostě proč tady řešit jenom psy, proč neřešit i ty další zvířata, které se tady pohybují, kterým můžou taky způsobit? Tady se to, já vám řeknu, proč jak to vzniklo, my jsme to napsali, protože Jarušky pes opakovaně roztrhal kočky. Dvě. Mě roztrhal kocoura Lomi. Ano, roztrhal ti kocoura jenom proto, protože ho má v kole a jelikož ty nemáš dvě pole v plotě, tak prostě běhl ten pes na nezajištěný pozemek. Já pozemek okol se nejvíc nemusím, Jaruško. Tak prostě, ale potom, když ti tam běhne pes, tak s tím nemůžeš operovat. A proč honí srnčí po pole? Ne, honí srnčí. Já si myslím, že tohle to už je ale spor váš. My jsme na vesnici, ty zvířata pohybují. Bude někomu vadit, že kokrá kohout. No, to je pravda. To jsou věci, které ano. Nebo řadě by si to měli řešit, nejlepili to mezi sebou. Ale ten pes ano. Udělala jsem snad teďka opatření, že teda už opravdu se mi neprosmíkne, když teda zdusně ven, tak ho mám na vodítku. Ale když potká kočku na veřejném prostoru a tam mi prostě čapne. Já osobně zastávám názor, že vždycky... Měla takovou sílu na to toho psa odvolat, že? Zvířata si to vyřídí samé. Ano, zvíře za to nemůže, vždycky je za to zodpovědný majitel. Takže je to potom, ale když to pes bude utíkat, tak bude utíkat. Teda pane Zatkovský, od vás bych tuhle to vyjádření jako silnějšího v životě nečekala. Ne. Ale on řekl v podstatě, že to je lovecký instinkt, má pravdu, kočka taky zakousne ptáčka. Máš jsem psa, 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 ale jako nad absurdu, aby prostě bylo jasný, že my tady žijeme na vesnici a ty zvířata prostě tu a tam, někdo tady řekl, že kůň na silnici, no tak ať je to hezký, když teda jako nezpůsobí nějakou škodu, jako pes zakousne kočku, to asi každý víme, ale zase třeba jste se jako sousedsky dohodli, prostě vy máte kočky, ale paní Jablíšková má psa, hele, nemohla by si to nějak a domluvíte se přeci mezi sebou, nemusíme kvůli tomu dělat vyhlášku. Tohle to je opravdu, to jsou městský moresy. Já nemyslím, že vy máte městský moresy, ale aby ta vesnice byla pořád tím, čím bývala odpradávna. Trošku jako takový volnější, že tam potkáte živýho souseda, živýho psa, živýho koně. Ale mě to nevadí, já toho jídu a jenom mám ráda. No, vidíte. Tam je o tom, že třeba... A ona to, paní Jablíšková, určitě i tu vaši kočku měla ráda, já tomu věřím. Mě to mrzí, že to no, vidíte. Je takovej, ale prostě já si nic neudělám, prostě toho by ho neodvolal dělem nikdo. Jistě, ani Zelenský by ho neodvolal.
protože to prostě žene kočku, tak prostě jí žene. Ale já zase chápu trošku paní Kolářovou, jasně, no, prostě je to jasný. Vypiplá kočičku, že jo, a prostě ty jako tenhle... Není to příjemný. Není to příjemný ani pro jednu stranu. Není mi to příjemný. Ale prostě stane se. Prostě ten pes je jak živý stříbr, prostě já jenom prostě do něčeho prostránku, on je někde tam u baráku a já jenom vystrčím nohu a on najednou se mi prosmíkne. Teďka už teda, když jdu ven, tak ho vazuju, vezmu si to a z toho zase ho teda pustím. Snad teda, pane Bože, už mi neuteče. Ale nemůžu prostě zajistit, že on mi tamhle v schole od vás. Prostě, že jo, kočka běží domů, pes běží za ní, že jo. A pokud tam není plot, tak toho psa to nezastane. Nás normální přečkují tady na dálnici. Sousedí se s tím piplají, člověku je to jako taky líto, ale teda, nezakážete ty kočice, aby tam šla, že? Jasně, já to vím, ale taky teda ta regulace koček by měla být, protože tam je plno koček, má to třikrát, dvakrát nebo někrát i třikrát velkama koťata, malý pět, a potom se to tam lajdá. Tak jo, je to jako mně je to taky nepříjemný, pak je to strašně nepříjemný. Taky nejsem ráda, že by pes zakou skočku. A ne, myslím si, že tohle ta vyhláška to teda vyřeší. Ano, já si taky myslím, že ne, to vyhláška. Ne, jenom sousedský vztahy dobrý tohle vyřešení. No, vyhláška je tady vyřešení. Ale ta vyhláška už tady funguje, tohle to je jasný. No, jasný. To je jenom nic jiného. Jo, že tam vlastně chodí i na procházku, nebo sama tam přijdou prostě z města vypustí psi, nebo chodí lidi na procházku, že jdou z nebaní, nebo mají taky psa bez, třeba bez vodítka, ano, ten pes je třeba poslouchá, jako, jo, jsou to takový nějaký malý, jako to, ale říkám, já to prostě to ani ho neodnaučím a mrzí mě to, že teda nám tu kočku rozprál a jako nic nebylo. No, Jirko, ale ty ses třeba Lence nemluvila, když chtěla, aby si toho, co mě rovnou, když byl ještě živý, tak si vypadá, ten kostok už byl zakousnutý, když ho ani přežil. Ne, ale prosím tě, Lenka pod jednu, ta akorát vyleze ven, vždycky já tluče plackem a ten pes se bojí potom, že se mi úplně někam běží úplně jinam. Takže já vám teda ukončuji rozpravu, nechám hlasovat o obecně závazné vyhlášce 1/2003. Kdo je pro? V tom znění. V tom znění, jak vám byla zaslána. Že je to novelizace obecně závazné vyhlášky. Proti? Že zdržel se někdo? Takže tak. Bod 14. Žádost o finanční podporu sbírky na pořízení dronu s termovizí pro záchranu zvířat do NIO. Tam jste všichni dostali k tomu podklady, takže já se nechávám rovnou hlasovat, kdo je pro finanční podporu sbírky. Nikdo proti? 7. Děkuji. Bod číslo 15 na zpracování jednotného standardu územního plánu. Standardy to asi by měl vyřizovat pan Benko, ale přišla nám cenová nabídka od urbanistického ateliéru architekta Janatky za 199 000 včetně DPH. A pak tady máme ještě, přišla od paní Kaskový, a tu jo, tady. A tam je cena 175 450. Já bych byl osobně pro tu paní architektku Kaskovou, ta už nám dělala územní plán. No, musíme být trošku opatrný. No, ona je pomalejší trošku, no, ale... Naslouká je jakoby mimo, když jakoby, že jde, když šla mimo nás. Tak... Ale zase dělá precizní práce, no, co jsem slyšel. Musí se hýdat, no, to je vlastně jediný. Já jsem se bavil s paní inženýrkou Jiřinovou na územním plánování o tom, kde tam byla, myslím si, tam my jsme podávali tu žádost o změnu standardů, jako, a oni si chybí jako pořizovatel, nebudeme dělat tajícího pořizovatele. Ne. Ale vlastně po tom, co podepíšeme tu smlouvu s vyhotovitelem, tak to dáváme na vědomí tomu
pořizovateli jako... Kvůli lhůtám. Ano, ano. Tam je rozdíl v té ceně 20 tisíc. Já jsem od té společnosti, od té... To je inženýru a Jánatkovi. Tak jsem slyšel o něj taky dobrý. No, že má je, dobrý reference. A hlavně, co, co mě řekla paní inženýrka Jiřinová, tak on je schopen dělat to, že začne dělat jednotní standardy a k tomu hned následně začne dělat ty změny. Mm-hmm. Že to běží souběžně, že nemusíme čekat na to, než naběhne lhůta na jednotní standardy. Jo, takže by to bylo asi rychlejší. Takže říkám, já jsem na toho pana inženýra Jarku, aby slyšela samochvál, jsem dělal okrouhlou, skalnou, nebo co dělal, a dělal rychle a pak jako precizně. Takže máme tady dvě cenové nabídky. Inženýrka Kasková a inženýr Janátka. Takže jestli k tomu ještě někdo něco máte? Takže nechávám hlasovat, kdo je pro cenovou nabídku paní inženýrky Kaskové za částku 175 450 Kč. Nikdo. A kdo je teda, kdo je proti? A inženýr Janatka, Teraplan za částku 199 tisíc. Kdo je pro? Takže sedm, zdržel se. Tak. Ale myslím si, že je to udobudí. No, návrh usnesení je, že zastupitelstvo obce souhlasí s uzavřením smlouvy s inženýrem architektem Martinem Janatkou firmy Teraplan na zhotovení jednotných standardů obce Oprava. Čerpání rozpočtu obce Oprava za rok 2023. To chtěla vidět paní Kamnerová. No. Přiznám se, že ten podklad tady k tomu nemám, protože čerpání rozpočtu teď si dělali Finky, takže Finka za srpen bude až v září, takže tam to bude v procentech, kolik se z jakého účelového znaku čerpalo, takže tenhle ten dokument vám předložím až na dalším zasedání. Jo? A nebo vám ho můžu poslat samostatně. Takže návrh usnesení zastupitelstvo obce Odrava bere na vědomí, že čerpání rozpočtu bude zasláno jen zastupitelům. Kdo je pro? Sedm. A smlouva o zřízení věcného břemene služebnosti. Smlouvy jste všichni dostali, takže jestli k tomu někdo, co máte, my jsme ještě jednou schválili ten záměr a to přípravu. Teď jde jenom o to, že se zapíše věcné břemeno na katastr. Takže tam si myslím, že asi není to nic proti ničemu, jestli k tomu teda někdo máte něco. Jedná se o ty přípojky, má... o ty přípojky na ty rodinné domky na Dobroších, jo? Jenom, že mě zmá, může tam vrátit elektroeuro, protože to je jenom zhotovitel, to není, jo. Že ta smlouva, nebo je to ve někoho jiného, takže trošku doporučuju tak nedávat, jo? Ale ono to tak je v té smlouvě, jako jo, tam je ČES, distribuce a elektroeuro. Jo, hmm. Oni to jsou jakoby zhotovitelé. Kde je sluní partner teda? ČES.
Čas. A to chci říct, jo? Bylo to proto, já jsem jako, si myslel, že to bude, jo? Proto doporučuji uvádět smluvního partnera příště v tom bodu, do té hlavičky bodu. Oni jsou zastoupeni tím lidákem, tím elektro. Dobře, tak je to z plný moci, ale smluvní partner je určitě někdo jiný než elektroeuro. Mě to právě zarazilo, co tady má za aktivity, že to elektroeuro jsem zakládal, protože proto trošku jsem jako... Zastřel všima. Dopíšeme tu elektroeuro. Ne, jenom příště prostě uvádět smluvního partnera v tom bodu. Takže má k tomu někdo něco? Takže návrh usnesení zastupitelstva obce Odrava pověřuje starostku obce Alžbětu Darahovou v podpisu smlouvy o zřízení věcného břemene služebnosti číslo římská 4-12-007524 a vložení na katastr. Tam bude nějaký sloup ještě? Sloup? Tam jsou tady kabely. Ne, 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 tam nebude sloup. Tam jsou, to je na ty pilíčky, jak tam oni dávali. Těm, to je za ní. A to už je hotový? To už je hotový. Na to my jsme jim dávali. Na to my jsme jim dávali souhlas, že to můžou udělat. Oni to udělali a teď se bude vkládat věcní břemeno na katastr a oni nám zaplatí věcní, za věcní břemeno. Vždycky se dělá jenom ta smlouva o smlouvě budoucí, to se schvaluje dopředu. Oni škopají ten smlouvy budoucí. Oni než začnou kopat, tak prostě musí jít. Tak, bod číslo, jo schvál, kdo je pro? To jsme hlasovali už? Ne, ne, ne. Bod číslo 18, žádost o povolení zpevnění cesty na pozemkové parcele číslo 291/1 v katastrálním území Mostov. Žadatel je pan Radek Šírer. Tak. Ano, jestli jste všichni koukali, jedná se o tu zadní část cesty podél řeky, kde by si to pan Šírer chtěl zpevnit kamenivém kvůli lepšímu přístupu na pozemek. Je to vlastně i ta cesta za Anželi Žehrovými a tak, takže jako mostovští asi určitě ví. Jestli, co se to zvedělo dneska, že jo? To má někdo něco? No, já bych. Mě by zajímalo, co k tomu má obec. A sousedé. Jako představ. A sousedé. Mě jako opravdu zaráží ty věci. Za prvý, že ta cesta je obecní, takže my máme povinnost se o ní starat a za druhý máme za ní právní odpovědnost. Takže jako mi to připadá opravdu nelogicky, aby si občan spravoval obecní cestu. A když by to tam, nedej bože, udělal špatně a vznikla škoda, tak za ní ručíme, vy rozumíte, ne? Takže jako ale to je taková ta cesta, necesta, jo, kde je prostě to mokrý a tohleto. A pokud... Jasně, proto chci vysvětlení, jestli teda jako jste pro, myslím si, že by se to měla postarat obec. Kameník ze svých zdrojů nebo prostě za své finance, tak já asi nevidím žádnej, jakoby... důvod mu to nepovolit, jo? Ale to je mě cestu. Názor těch míst, no, no, určitě. No, já jsem si zeptal důvod, jako, proč? Ne, tam dole, když vždycky prší, jak je to bláto, to ty řeky. No, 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 ale důvod, jako, proč? Nedej víš, že jsme měli, když to tam rozhrabali prasaté, že tam byly koleje, jak to srovnám. Ale ten důvod, jako, dobrý, to příroda, to jako zahladí, řeka to zahladí, ale ne, to jsme, to, tak jo, já to jsem. Já to zpevňovat nemusím, ale pak nechci poslouchat, kecí, že tam bude rozježděná cesta, když tam to nebude jezdit. No, já mám totiž obavu, že tam jako zvýšení provozu, jo, zpevnění cesty má za následek nějaký zvýšení provozu. Jo, což bude jako zase konfrontovaný s tím, s tou cyklostezkou, když tam začne jezdit víc auta, tak se z toho stane křižovatka, je tam stodola, která je kulturní památka z roku 1728, a tady jakýkoliv provoz a zhuťování a tak dále, prostě bude mít za následek to, že tam může dojít k nějaký kamení, což to zkuska u nás. A charakter tý cesty celý nebo částečně to třeba kousek jako obrovský pár? To bych se chtěla zeptat, jestli všichni zastupitelé víte, o co se jedná. Ne, jo, já to můžu vám říct. Je to v mapě, ale chtělo by to vidět. To je ale odložíme to na příště. Jo, protože já třeba vám můžu ukázat fotky, no, jak to tam vypadá. Jak je to tak rozšlený na mapě? Jako cesta. Je cesta. No, ale je to celá jedna parcela, je cesta. Je to ostatní komunikace. Ono to je tady vlastně, když se jedná. Tak cesta, která nebyla cesta.
krajiny tam jako, a tam stejná, když vystoupí řeka, tam je to stejná zatopení. Takže jestli tam bude kámen nebo nebude kámen, tak stejně tam bude bláto. Ale to musí nějaký kůže. Ale za Petrovo stodolo je teď trávní. A vy jste nikdy nepovolovali tady jakce třeba věc z trávníků do garáže. A teď tam bude zrušený ten trávník a bude místo toho cesta. My jsme to tam léta sekali, když to není naše. Aby to bylo trávná. Seznámení se situací, to takhle nejde. No to je nejlepší, když to nejde. Minimálně někdo, nebo spíš, kdo bude mít zájem, se na to podívat pro to rozhodnutí a je to asi citlivý. A to určitě je to citlivý, zase říkám, jako ty sousedský stavy nechceme, aby se tam nějak jako nabourávali nebo tohle. Jako když mě se jednalo o nějaký věc do garáže, tak mi bylo třeba odpovědeno, že jeden věc už máme. A tady taky už tam pan Šíren prostě věc na ten pozemek má a chtěl by druhé. Jako nevím. Já Šíren kamera je posekačce. Jako říkám, chtělo by to opravdu, abyste se tam přišli všichni podívat a potom teda usoudili. Nebo někdo zpracoval nějakou situační zprávu. Jo, anebo jak tady říkal pan Cetkovský, že vlastně pak za tu cestu zodpovídáte, že jo? Někdo se tam něco stane a... No ne, tak jestli to je cesta obecní a právě za rozpad Kravou, tak stejně odpovědět, když nic nemění, jo? Tak se tam něco situací. Jestli můžu, já mám teda výjezd k řece. A když to tam teda vadí, jakože je ta cesta rozježděná, když tam tady jezdím s traktorem, tak to chci jenom zpevnit, teď to tam není rozježděný. No jo, ale vedle je Petrovo stodola, která je památkově chráněna. Když se tam přiblížíte traktorem a budete tam více méně často jezdit. Já to zastavuje, to nehalíme se. Já se nehodám. Můj návrh byl seznámit se situací. Mě se rozhodlo z toho, já teď nemůžu říct, jako, že jsem pro nebo pro tam špatně. Takže já mám ještě jeden dotaz. Já teda tady tyhle stavebně technické věci, já úplně nerozumím, ale není vždycky, když to není, jakoby, když se ta, je to stavba dneska už nějaká silnice, sice v nějakém stavu, ale je to pořád jakoby stavba. Ne, je to podle nezřejmě, můžeme říct, je určitě pozemek, nic jiného. Tohle to není silnice ve slova smyslu stavba. Je to za prvý ten pozemek, je jako ostatní komunikace. A není tam, ta silnice musí splňovat nějaký parametry silnice, což tady to nesplňuje. Ale za nás jenom jako technicky bych se nerad dočkal toho, že tam bude zvýšený provoz. Jo, dobrý, já bych nerad prostě, aby tam jako jezdili auta a byl tam jo, nějaký prostě prostě ten provoz. Protože ta studola by se mohla začít rozpadat. No právě. Vždycky, jestli můžu, ze zkušenosti, když se dělá cesta, tak je dobrý vyřešit vodní poměry. Třeba z toho svahu teče nějaká voda, vlastně když by se to zpevnilo, může se vám to zatýkat třeba zrovna do té stodoly, jak jste říkal. Víte, jak to myslím? Vyřešit vodu a vyřešit zpevnění. Vždycky jedno, jako ruku v ruce, oboje. No, ale je ty otřesy, protože většinou ty to by se dřív neděli tak hluboký zásad. Ta stodola tedy. No, ta stodola by chtěla určitě ochránit. Ne, musíme fakt se jít podívat. Návrh usnesení teda, jo? Odkládáme bod číslo 18 o povolení stavební cesty a seznámíme se se situací v daném místě. Číslo 19, spolupráce s pan Arenou Che. To asi bylo místo spolupráce. Já jenom si můžu říct k pan Areně, třeba co tam zmínili, že z
docela vyjnutí, dostaneme 7,5 milionů. Do dneška pan Arena nemá vyřešený vyjnutí ze zemědělského půdního fondu stávajících pozemků. Tak. On to tady přednášel totiž pan Bůhví za jak dlouho to bude u tady nový. Jako mě to dával ze svých rodin, to dával celý nám úplně za konkrétně, co vám všechno bude dobře. Docela se mě trošku... Oni tam mají i ty přípojky na černo, de facto tyčko. No. Docela se mě trošku dotýká to, že se tam řeší jenom potočiště, přitom mobilná je na tom podobně. Já jsem mě to slyšet. Já jsem upozornil, že se k tomu může přidat i Mechová, Stebnice a podobně, protože tam to letí taky. Je tam dokonce bod protihlukový val, že chtějí dostavit, a není to první bod. My jsme ho po nich chtěli, tak to nešlo, ono to nejde, ono to nejde. No ono to tam stejně nejde, ale s lidem nezamoutíš, že jo? Ne, tady jde prostě o to, abych i teda jako proč to přišlo a tohle z toho, že pan Filipčík si teda vyžádal tady nějakou prostě nějaký jednání a tohle z toho, že zase uplynul a to, takže jsme s ním mluvili. Já jsem po něm chtěla studii, aby nám prostě dal nějakou studii, to nedá. To nedá nic a tohle z toho nakonec já jsem ze své pozice, jelikož teda nemůžu tam vstupovat jako občan, s ním jednám jako místo starosta nebo prostě i zastupitel, to je jedno. Takže jsem říkal, dobrý, tak ať teda něco takového, shodli jsme se tady s Bětkou, že teda ať něco se píše, připraví, jaký by měl teda pro nás návrh. A že to prostě pustíme tady do zastupitelstva mezi lidi a to ten jak se k tomu dopostaví. Rovnou jsem mu říkal, že za mě, jakoby to prostě tam, že dá nějaký peníze nebo něco, prostě do ten stavu to neřeší ten hluk. Prostě já ze svých pozic, který ty víš moc dobře, jaký jsem měl k němu a to ten stavu, já prostě z nich pořád nejdu mluvit. Já osobně si myslím, no. Ale nemíním bránit jakoby lidem, pokud se obec prostě třeba potočiště a tyhle si rozhodnou, že jo, pro ně je to dostatečné. Jenom krátce, zaznělo tady slovo studie. Já si moc dobře pamatuju na tu studii, že jsou s hlukem pod úrovni dálnice a opili nás rohlíkem. Takže žádná studie de facto nic neřeší. Oni byli s tou účností bohužel nízko, jenom že tam do toho, jak se to měřilo. Ona for je v tom, že je to napsané tak, ona ta dálnice je totiž vysoko. No, ale my jsme do toho nemohli zasahovat, tam jsme to mohli maximálně napadnout tu soudu a to bylo prostě nerealizovatelné. A ještě k tomu řeknu, že Malovny si tam určitě nepostaví z toho důvodu, protože se připraví o další prostor. No ale tam je ochrana dálnice, tam ho nemůžou postavit. Oni dostali výjimku tenkrát. Oni dostali výjimku, pozor, ty všechny ty garáže a tohle to dostali flaster a zároveň výjimku. Takže jako... Já jsem se jenom chtěla zeptat, protože já vůbec nevím, jako o co jde, mluvíte o nějaké spolupráci s pan Arenou a jako v čem chtějí oni spolupracovat, co chtějí. No tak já vám to přečtu teda, abych to dostaneme za zastupitelé, mluvám se veřejnosti. Vzhledem k tomu, že náš areál Fan Areny je v katastru Odrava, tak nám dává smysl spolupracovat s obcí a občany Odravy Potočiště. Je nesmysl být vedle sebe a dohadovat se ohledně hluku. Je přece lepší najít spolupráci mezi obcí a Fan Arenou. Fan Arena má pozemky, na kterých by ráda rozvíjela své aktivity a ráda by požádala obec o změnu územního plánu těchto pozemků a rozšířila by na těchto pozemcích své aktivity, které by zapadaly do koncepce tohoto areálu. Rádi bychom požádali obec o změnu územního plánu zbylých pozemků k mostu směrem k Potočišti, cca 50 000 metrů čtverečních na sportoviště. Po změně územního plánu by Fan Arena zaplatila obci jednorázový příspěvek do rozpočtu v řádu 150 korun za metr čtvereční, což je cca 7,5 milionů korun. Dále by Fan Arena všechny další záměry konzultovala a představovala zastupitelstvu a ráda by na těchto pozemcích vybudovala například velký protihlukový vál směr Potočiště, postavit ubytovací kapacitu pro návštěvníky areálu, menší hotel, zasadit stromy, keře, též sníží hluk podél dálnice směr Potočiště Cheb, rozšířit areál pro záchranné složky, hasiči, policie, vojáci, pravidelná školení, cvičení školící středisko, rozšířit o školu smyku, bodový systém a aquaplaning. Vybudovat další atrakce pro zábavu, venkovní trampolínové centrum, lanové centrum, další atrakce a nenáročné na hluk a sloužily by jako doplnění areálu. Zvětšit parkovací plochy, umělé kluziště pro bruslení nyní budeme instalovat. Vybudovat různé venkovní skluzavky, hřiště, naučné centrum pro starší děti. Dále nabízíme spolupráci s obcí ve formě pravidelného sponzorinku příspěvkem zhruba 200 000 ročně pro akce v obci Odrava nebo pro občany a požádat u nás zkrátka společně spolupracovat.
Rád se zúčastním zastupitelstva a proberu tento záměr se zastupiteli obce. Já si myslím, že... Protože my jsme mu nedokázali říct, na který čas by měl přijít. Ale já si myslím, že on by nejenom se zastupiteli obce, ale hlavně by tady měly být ty obyvatele těch dotčených obcí, jako je Podučiště ta obrata. Já jsem se tam připojená teďka a fanta přispěla na naše akce. Letos poprvé na dětské jaře je celou tu dobu existence. Kolik? Takže se ukazuje, že... 10 tisíc a plus dávali nám, nám dávali do pití limonády. Tak to už asi věděli, že mají nějaký záměr. Ale oni nám i v loni nám dávali asi 5 tisíc. Ale třeba tady ty věci, co tam mají napsané, tak to je doteďka mohli udělat nějaký ty věci proti hlukovi třeba. No oni tam dali ty garáže, že jo, zasadili tam ty stromy. My jsme jim řekli, že ty stromy, já jsem tenkrát říkala, že to vůbec nemá smysl. Podzimkovi, že prostě jakmile začne ŘSD a tyhle ty solit, tak všechny ty tuje půjdou vníveč, takže už je to samý. To, co tady všechno zaznělo, to se tam všechno vejde? Nebo musí ty stromy zase jít jako? To byl prostě jenom jako takový návrh a tohle z toho, jestli jste na jejich stránkách a tohle z toho nikde taky bylo, tak tam chtěli minipromovat a takovýhle věci, jako všechno prostě. Oni to mění, taky prostě to, co by se jim mohlo vejít. Jim bude hlavně o parkoviště 100%, budou mít karavany a tohle z toho. Barák už si vlastně, nebo přístavbu myslím, že měli zažádáno, vejít je tohle z toho, takže tam už to je, jakoby, že se budou rozšiřovat. Apartmány nějaký a takový dle, to bude... Mě už dělali ty apartmány, no, jsou to na současným vlastně pozemku a tohle co. Tady jde fakt ještě o ty dvě tele a tohle. Jako nějaký polygon a takovýhle, tak to zase bylo jako tam fričku, neuznamené, že na to prostě posto nemá. To je nesmysl. No, jako právě jsem chtěl vidět, jako jestli to kruzná deska, to prostě tam více uzjedete a neprostí, tak třeba nějakou rychlost dostat a tohle to. Místo, kam by si ten neřízeném směku to nabořil. No, tady jde o to prostě, že celou dobu se snažíme ten hluk nějakým způsobem eliminovat a prostě se to nedaří a v žádném případě to prostě nejde. Tady jde to navrh, pak jsem přijel to představit, takže jste se bavili a já mu říkám, že jsem si minule na ně shodněl a on chudák si myslel, že je dobrý. A já jsem zase akorát tak nějak jakoby trošku zasek, protože jsem jel do Balí a tvrdil, že nejezdí vzadu na těch můldách a tohle z toho starýma motorkama, takže jako na potvoru jezdili a oni, když na nich jezdí a je sucho, tak mají povinnost ve stavebním povolení to kropit. Samozřejmě nekropili a veškerý krak zase letěl přes šestu. Takže a tak tam mě koukal jenom smutně, jak to tohle z toho mám a prostě nevyská. Ale jako trajte tady prostě tenhle návrh, zastupitelé s tím byli seznámeni, seznámíme s tím i veřejnost vysloveně a to z toho, aby se to se k tomu lidi vyjádřilo. Problém je bohužel v tom, že s tou hlučností jako takovou se dá dělat jakoby velmi málo. To prostě bylo na začátku a tam nás k tomu nepustili, protože hluk a to z toho si měří jenom hygiena versus majitel, nikdo jiný do toho nevstupuje. A co vy v Potočišti? To slyšíte taky? Obyl. Co? Potočišti to slyšíte. Obyl. Já to neslyším. Jo, já to slyším. O víkendech je to slyšet dobře. U nás je to slyšet dobře. Jako, a u nás nejhůř na tom je zrovna pan Holub. Jako, protože ten bohužel má vlastně ten díl takhle úplně přímo. Tam není překážka. Já si myslím, že ta hala to taky dělá, CT Pácká. Že ten zvuk se to odráží. Ani ne, já jsem to možná ve smíru. Jo, takhle, že to nejde k vám, to nejspíš jo. Protože tam byla i ta hůda, která je tam nalezená, tak byla ale jinak teď opravdu jako, a oni ve svým podstatě jakoby na toho hodná, tak tam není šance, aby to upomněli. Ono, kdyby tenkrát hodnoty měli, to není to samozřejmě někdyná, ale ten barák jakoby k trvalému užívání, a ne k rekreaci, jak to bylo, tak ten hluk se měřil tam. A v tu chvíli by jim ta kantarela absolutně neprošla. Ale to měte trvalé užívání, vody jak živé, ještě tam jste... No my jsme se o tom nemysleli... Vodová tam vidí, vody jak živé. Ano, přesně, ale bohužel byl jsem i na hygieně, byl jsem z vedoucí hygieny, ona mi to všechno vysvětlovala, pak jsem se ptal i hlubů a jo, skutečně to jako rekreační otázka. Takže se to měřilo vlastně u toho prvního, jak jsou Silovský nahoře, tak tam, kde to máte zavalené, zastrojované. Já jsem o ní
bych jednou byla na návštěvě, když zrovna teda to a teďka jsem se koukala, jestli ty auta fakt nejezdí kolem mě. No, že teda opravdu to je prostě. Takže tam bohužel to takhle došlo daleko, tak teď nějakým způsobem to prostě to ano. Bojovali jsme s Čípojkova, bojovali jsme s těma cestama, který vyjmuli ze zemědělského fotu a to dnes dočasně. Čípojky jim povolili z důvodu toho, že to sekají elektrickýma sekačkama po zemi. Tak jim povolili 12 hodin. Sekačku jsem tam ještě neviděl, viděl jsem tam chlapa na traktoru, to je všechno. A tak třeba přemýšlí do budoucna, že budou čistou energii. Mm. Takže tak, takže jako teď to prostě to dáme a vidíme. No, takže návrh usnesení zastupitelstvo obce Odrava bere první zprávu z Fan Areny o spolupráci. Další spolupráce bude projednána na základě určitých podkladů a hlavně s obyvateli dotčených obcí. No. Jste pro? A pro, a možná i za přítomnosti toho dotyčního, ne? To bylo... No určitě, to bylo, to bylo, to bylo, to bylo tam zemi. Jo, dejte jako první, no, jako bod, jako druhý, jo. Jo, jo, jo. Tak, tohle je z programu všechno, teď diskuze, no, ještě tam máme, že vlastně...